Polávačově žlebu nás čeká krásný den. Díky oblasti tlakové výše nad celou mapou je kapitulace velice pravděpodobná. Jsem na místě a máme... Vítej ve vyvolávačově žlebu. Dnes nás čekají jen drobné srážky, které váš účesní jak neohrozí. 30 sekund do zrození poskoků. A toto napadání bude pokračovat až do pozdních nočních hodin. Zbraně nikoho nezabíjej. Teda, dokud nestiskneš spoušť, pak zabijou každého. Pravděpodobnost, že nás zasáhne střelecká schopnost, je nízká až ojedinělá. Dokud nad počasím bdí Janna, není... Zrodili se poskoci. Obloha bude polojasná až oblačná, ale nic horšího nás nečeká! Předpověď na následujících 5 dní. Slunečno, duha, krveprolití. Čtecí zařízení. Věř mi, jsem rosnička. Přehánky, místy přepady. Nám blíží okluzní lajna. Blíží se vyhřice. Ukažme si to na minimapě. Studená vrsta. Připravte se na sníženou viditelnost a pořiďte si dnes totemu. Dnes můžeme očekávat každých 6 minut jednoho draka. Kontrola spojení, slyšíme se? 1, 9 a zase! Ty nejhorší vstupy vyjdou vždycky na mě.
se na sníženou viditelnost a pořiďte si dost totemů. Spojenec byl zabit. Nepřítel byl zabit. Každých 6 minut jednoho délka. To bude trhák. Šťastný vítr a spolehlivé čtecí zařízení. Jsem na místě a máme... Tohle nechci nasytný. Vracím ti slovo, prodavači. Přeháňky, místy, přepady. Ukažme si to na minimapě. Od severu se k nám blíží okluzní lajna. Očekávat každých 6 minut jednoho draka. Jsem rozsvítka. Thank you.
se k nám blíží osobní lejna. Na místě a máme... Tohle není počasí na sukni. To už točíme? Ukažme si to na minimapě. To bude trhák. Předpověď na následujících 5 dní. Slunečno, duha, krve pro lidí. Nepřítel byl zabit. Přeju šťastný vítr a spolehlivé čtecí zařízení. Nevycházejte z domu. Nepřítel byl zabit. Překaženo. Vaše věž byla zničena. Nejhorší
šťastný výstup a spolehlivé čtečí zařízení. To už točíme? Spojenec byl zabit. Předpověď na následujících 5 dní. Slunečno, duha, krve prolití. Ženou viditelnost a pořiďte si dost potrhnout. Dnes se s pravděpodobností čekají jatka. To už točíme? Vaše věž byla zničena. Budu potřebovat.
potřebovat nový deštník. Připravte se na sníženou viditelnost a pořiďte si to, co chcete. Spojenec byl zabit. Očekávat každých 6 minut jednoho draka.
překaženo. Totemů. Blíží se vykřice. Vracím ti slovo, prodavači. Jsem na místě a máme... tohle není počasí na sukni. To už točíme? Počasí na sukni? Thank you.
Připravte se na sníženou viditelnost a přijďte si dost to teď. To bude trhák. Můžeme očekávat každých 6 minut jednoho draka. Přeju šťastný vítr a spolehlivé čtecí zařízení. Od severu se k nám blíží okluzní lajna. Nepřátelský inhibitor bude brzy obnoven.